No, pár dní bez videí, ale stejně jsem zpátky. Tenhle kanál bude úplně celý změněný. Teďkom budu natáčet dvakrát nebo třikrát týdně, možná i čtyřikrát, když se povede. No, ale dneska prostě jsem změnil, vymazal jsem ty všechny ty, nechci mluvit prostě, ty, nevím jak to říct, prostě víte, ty hrozné videa, tak. A teď budu natáčet krásné videa, budou kvalitní, všechno možné, takže hnedkom jsem začal natáčením Minecraftu, to je taková klasika, že jo, u mě, protože Minecraft mě hodně baví. Dáme si multiplayer, no takže začneme, jakože, já bych to nechal vybrat na vás, ale já si chci vybrat sám. A jako, začal bych jsem, jako jak chcete, já začnu asi tím, co? Jakože vytvořil jsem si svůj skin, ale získal jsem KP, takže mě zajímá, jak to bude vypadat a jak si budete dívat. Máme jít na Skywars, PvP, nebo co chcete, aby se to Bed Wars. Jakože můj skin. To je můj skin, dáme. Co to je, sakra? Já vím, to bude hrozné, ale tak jako, mně se to líbí. No, já budeme sám, že jo? To je, musíme být white. Ale já jsem nechtěl 2. Pojď vědět zpátky, dáme a pánové na video. Jestli jsem vážně dával to. No dobrý, jsem zpátky. Dáme white, že jo? Proč no, jako? Už tu jsme sami, už to je každý sám v týmu. Takže to se počítá. Já snad to dám jakože první. Ježiš, já se tak toho bojím, těch hráčů. Prostě tak dobří jsou ti hráči a prostě nám být proti ním šanci třeba. No asi tam je už středa, jsem to už viděl přesně úplně. No, aha, to byly Iron, já jsem je nevzal. Proto jsem si říkal, že mám tak málo jich. No, snad vyhrám, budeme doufat, teda. Já si myslím, že nás tu je hodně týmu, takže jakože to asi nevyhrám, ale tak nevadí, ne? Hej, no, proč jsem to začal pět, sakra? Proč jsem to sakra začal pět? Jestli bych, že by nám šel nějaký hráč. No jasně, to je chcípak malý. No jasně, to je chcípak malý. Cože ne? Co to bylo? Když jsem tam... To si až si mě... Papíja, rychle. On tady půjde určitě po mě, takže to nejrychle musím zahájit. Rychle, já jsem to myslel, že no jasně. No, mám si obrnu. No, aha, to se mi zdalo. Moje flouha. Ne, on mi schodil. To je chcípak. Ale vážně, to je chcípak malý. Trošku berem. Jo, dřevo. Dobrý, dělej. Jako myslím si, že jsem... No jasně, to je chcípak. Kamočů, on je nějaký dobrý, se mi zdá. Mně se zdá, že nějaký dobrý, ale každý chvíli asi tady mi to napíše white. Není možné prostě vyhrát nějakou minutu ten chcípak. Ale tam je. Kde? Dobrý, jdeme na další hru, tohle se nám možná povede. Jdeme doufat. Pane bože, tak to je hrozně, proč ho rání na mě zase? Těch co chci, jako to tady žádný hráč nemá kapě, jenom ten má kapě. Jinak žádný nemá. A ještě já mám samozřejmě, ale já jsem ten nejlepší hráč tady na tomhle serveru, jako tak jako není co řešit. No. Musíme nazbírat ty irony.
Naval mi co nejvíc ironu, ať si už můžu trochu vyzbrout. Děkuju. Přijde ještě jeden gold. Ať už rovnou... Ty voga jsem, že myslíš, že na mě došel a zabij mě. Že jsem nemohl to. No super, to je moc krásný teda. Super. Já se domlím. Já vím, jsem hrozný. Proč to takhle opravňuji reálně? To jsem jako nevinátko nebo co? Prosím! Yes! Přesně, vogo, máme přesně tolik, kolik potřebujeme. Doufám, že na mě nikdo nepůjde zatím. Protože jako já nechci na to o postel. V tomhle... Ne! Není možné, vogo. Pojď, let's go, zase úplně stejně. Krás. Bum, bum. Hop, hop. Myslím, kdo na mě půjde, jakože. Yes, mi to by vyšlo úplně přesně. Krás. Přijďte k doping. Ten ještě je, on tam je. To je mého jmenovka, to šlo vidět. No, jakože já si to umím. Pane bože! Tak to je strašně fakt, jako. Pane bože, tak já to nemám prostě nějaké štěstí, nemám. Hej, dej mi ty irony. Krása. Jsem neschopný se prostě někam postavit. Prostě most jsem neschopný postavit. Já třeba nebudu dělat speed bridge, jakože. To zkusím jenom, no, dá se. Dá se. Tam jsem se spawnují emeraldy. A bingo, že ho mám postavit! Kde jim rozbil? Sledujte tohle. Ne, vogo! Chcípák malý. Já mi nic neudělal, já vím, ale jako je to furt chcípák. Rychle. Mám málo času, takže co nejrychleji. Rychle, železné. Kasa. Máme to, co jsme potřebovali? Tohle. Jdeme toho pinkáče, on už má rozbitou postel, které jako moc nemá cenu ani. Jako, mě by se mohlo, kolik tam bude těch, jakože... Emeraldu mě tady zajímá. 2 krása. To pomůžu rovnou na obsidian. To mám rovnou na obsidian reálně. Mám rovnou na obsidian. Co to je? Co on rozbil postel reďáků? Ty vole, typek. Ale tak asi není takový chcípak, jak jsem si tady myslel. Rychle. Tak, krása. Tady rychle. Takže koupíme si Diamond Skill. Ten totiž je hrozně totálně rychle. Krása, máme žádný kalty. My nemáme, máme dobrý. Ale nejde nikdo, takže nejde nikdo, jako poslední kontrol nejde. Můžu kontrolně to koupit. Hop, bum. Krása! Na obsidian, to je krásný úplně. Jakože jsem spokojený teda. No do počet. Moje flouha, jedu na kole. Ty si cibule. Kam on nás ty vole. Já jsem myslel, že ukazuje péro na mě. To je chcípak malý. Ale i tak jestli chcípak na ty vole. No ty vole, já se ho pardon, dáme. Moje! Tak on je teda hodně dobrý. Co to je? Dobrý, huf. Kam to nezničíš. To by musel být fakt dobrý, aby to zničil. Musím si koupit nějaké dobré věci. Okamžitě jiné, protože teď se nastval.
Já jsem si už myslel, že to je. Já jsem si už myslel, že to napíšem do komentáře, že si to řeknu. On je jako fakt dobrý, to šlo vidět od pohledu. Protože on taky jako... No ale to je úplně hrozný, protože on teď tam je... Co to je, sakra, co vydal, nevím, pánové. Tak to bylo úplně jednoduché. To bylo úplně jednoduché, sakra. To víš, nebo se prostě zabil jednoho hráče. Tady máme můj nejlepší svět, ale to nebudu teď zapínat. Ale jen proto, aby tohle video bylo dobré, tak tady mám SGčka. To je taky dobrý server. Akorát, mi tam nejde moc vědět můj skin. No. To je tomto nejhorší. Můžete nevědět moje heslo, nevadí, no. Já to když tak zachraju potom. Vatečka. Na toaletu. Se třeba poštěstí, a někdo se mnou třeba Bad Wars zkusíme. Proč ne, jako. A někdo... Ne, aha, to je tučňák. Tučňák proti slepici. Ale se nepočítá jako výhra. Protože jenom falšuje chcíp, pak on to odpal. To nejde. Yes! Tak kdo? No ne. Můj další výhra, reálně. Co to je, sakra? Co to je, do prči? Co to je, sakra? Mně to nechce, prostě. Zkusíme Archer, proč ne? Archer je dobrý. Ale tak můžeš jim napojit, až si už péčkovat. Yes! Prosím, ať se ten neodpojil. A ten vypadá, že nějaký má blbec. Tak to zkusíme ho porazit. Zkusíme to. Zisk. Do toho. Like! Oh my gosh! Oh my gosh! Tak to bylo úplně S. Nergos, Place B, Technobait, Never Time. Tak to jsem si teda myslel. On je totální nubaček, totální nubak jako. No easy win. Proč? Proč nikdo se nechce hrát, že jsem tak dobrý, sakra. No tak to zkuste, ne? No do prdele, to je on. Ne, tak to teda čau, kámo, debilku. Ale já jsem se rozhodl, že já si teď zahraju na tom. Počkej, já vám tady toto zakryju. Tak. Tohle vám nemůžu ukazovat. Já prostě nemůžu... příště si zkusíme porazit Witherstorm. Já jsem si stáhl ten mod. A teď si dáme tohle vydání. Dáme si Minecraft Movie. Podívejte se na tohle. Krása, že? Já mám jako, když se podíváte, tak já mám tady jakože 2 pláště. Já si můžu dát i ten... Ne, tenhle mám 2. Já mám tenhle hlíněný. Můžu za taky kolik chci, a mám to. Já mám pana! Čili, prosím, probíhat mi lásky, no prosím. Toto se teď bude. Já mám nový plášť, reálně. Co to je? Já mám nový plášť, jako. Co to je? Kámo, tak já to nechápu, toho musíme zakrýt. Obličej, co mě odhalím. Tak. Tak mě zajímá, jestli tu kapi teda budu zemstírat nad Stoxen. Já vám potom já vám potom dám tu adresu, pokud chcete. Počkej, mám jí? Já mám novou kapi zas. A mám nějakou velkou jí mám. Jdeme na tohle. Já jsem znovu kapi, reálně. Pána bože, tady nebudu čekat 100 hodin, než se Borsi napojí. Pokud nevíte, tak si Toxin je úplně happy. Víte, já vám to střihnu, abyste tak dlouho nemuseli čekat. Takže jakoby už začínáme. Jo, a tak mě že překvapilo, že já ji vážně mám jako. Přece já jsem ji vážně ještě nepřísám. Nevím no co, ale přísám, nevím. Zkusme říct Česku, to by se hodilo. Krása!
Na prvního čestka. Jsem první, ale jsou tady se mnou další. Ty vole, nás tu je hrozně, nás tu je hrozně moc. 4 nás tu je. Jo, můžem přestat. Musical chairs to mi hrozně jde třeba. Musical chairs. Jakože ne, že bychom si to jenom nic neviděla tady. Já jsem to už párkrát hrál a nenatáčel jsem si potom videa, protože jsem si myslel, že to bude celkem backa. Ale potom, jak jsem si všiml, že si Decker o tom natočil video, tak jsem se rozhodl, že bychom to mohl zkusit udělat. To si jážeme srandu. Ach jo. Protože poslední hráči právě dohráli. No jsem 7, no to je to jsem poslední, jako byl jsem 15 konů, to není tak špatný, jakože. A to je typ masenuka. 5, tak to je dobré, to je hodně dobrý, jako jsem druhý. Wow. 15 konů má 50. Mu chybí 12 polí a mě chybí 11. To je o 1 pole. To není zas tak moc. Mám novou kapetu, se jako počítá. A tady ten chci. Dá co? Ne. To je prostě jenom oklikání prostě. No já jsem dala do toho mapu. To je pro holky tahle mapa. Jakože já musím jakože... Mně by se to hodilo. Prostě být 3. nebo 2. nebo 1. Protože mi to vůbec nejde. Můj fouha, jedu na kole, jedu tak plynule, nečum jak pitomec. Co se hýluješ, kamo, Co se hýluješ, To je hrozně těžké porazit toho hráče úplně. To prostě ta odchodila dává hrozně malinký damage, to chodilo. Kamo to bylo, co on říká, on nemůže to, on nemůže. Kamo, ale dělej. Dobrý. Jsi to holkem, frérko? Máme jeden kill navíc? Ne! Šava, Ty vole, on mi dal teď pěkně jako. Ne! Baseballkou? Chceš být baseballkou do toho jít? Moje flouha, jedu na kole, jedu tak plynule, nečum jak pitomec. Komu nečum vesničané, sakra. Nebudeš čumět vesničané. Villagere. No! To je hrozný fakt, jakože. Bože! Já nechápu, proč mi tak daří, sakra! Já jsem pro druhý stále, jak je to možný, sakra, prostě. 23 polí, 20. To je 3 polí, to není zase mě. Mám byl 6 a 2, byl 8 polí. Kdyby jsem byl první, já jsem jenom byl první, já jsem 4 a 4, jako. To bylo celkem hodně špatný, protože jsem byl první, to byl 2, 6 a 4. No, jsem teda druhý. Tam ten hráč je 3, jakoby. Yes, the floor is lava, to mi jde, ale hrozně moc třeba. Ale na té mapě hlíněné, prosím. Yes! Tahle mapa mi je extra. Třeba já jsem na ní vyhrál první místo, ne? Běž! You're stretching, pojď mince, krása. Mince, to je blbeček, on mě podkopal. Nice. Power up? Krása, mám padák, to se mi hodí. Já nemůžu vzít to. Má sestra dusty. Oddech! A ona. Joj. Prostě já to kašlu, prostě běhám. Stejně oni to potom ti hráči potom tě hned zabijou do 5 vteřin, oni tě podkopají, já už to vidím.
Dobrý, huf, dal jsem to, díky bohu. To bylo hodně těsný, jsem první. Let's go, Vogo. Oh, let's go, guys. Pojď, krása, hop. Můj, krása. Dívejte si, prosím, dáme pánové, na jakém místě jsem a napište mi to do komentářů, prosím. Ne, to chci. Factory, oh my gosh. Tak teď bylo hodně těsný teda. Mě mám podkopal reálně. No a já jsem asi mrtvý, no jasně. Druhý jsem. Let's go, Vogo. Jsme potřebovali tenhle výkon. Wow, krása. Jsem se to tak nedíval. 4, dobrý. A dáme 5, nedáme 5. 5. Yes! 9, poli. Krása. Wow, jsem druhý, ne. Aha, on byl první, on udělal 9. 11, 14, zase rozhodl 3 pole. Můžeme se tak dobří prostředky. Aha, protože jsme dělali 9 oba dva. Teda pínavé úplně. Co, napište mi do komentářů, jestli myslíš, že to vyhrál. Je to nejde čem, protože mi to taky hodně. Když jsem byl jednou první, to mi taky jde. Tady dáte hráče lukem na jeden hit a jak, když potřebujete svůj luk, tak musíte jít do toho mečem, což se... Nice bot, easy. Easy kill. No jasně. Co to slyš, to nevíš, Chcípaku. Jsem vzala trochu, to je bitka, to čemu jak pitomec, to v těch letech, Chcípaku. Nás je, zabili mě. Double kill, krása. Double kill. Jestli jsem... To, jak jsem se netrefil? Chcípaku. No, cože? No jasně, to je chcípak. Tak. Ne! Ach, ale to mi vůbec nešlo. Typeček byl jaký? Ten co je první. První zas. No. Tak to asi je pro mě... No vlastně, tak to je pro mě konec. Já jsem druhý stál, já jsem třetí. Ne, on to 5 a 3. Kdyby jsem byl aspoň ten 4. nebo 3. Ne. Jsem prostě byl tady. Tak to jsem jako prostě 3. jako? To je výkon krásný, jako co tam? Pro mě, jako? Hodně hezký cokoliv, třeba už jako, to je dobrý, jakože. King of the Hill. To mi jde. Ale jakože, no, pořád lepší než. Jsem se dělal, kolik radši zbývá polist. Jsem než jako bude první, tak jako jsem high, jako tak. Dobré se. Běžíme, run. Musíte prostě, běžete úplně, co tam něco můžete. Co nejrychleji můžete prostě. Prostě musíte. Máme checkpoint, krása. Běžíme. Checkpoint, krása, hop. Ten hráč je přede mnou, On je přede mnou. To vyhraje. Ne, to je chcípak, mají ten, co byl za mnou. Ne, on mě schodil. To je chcípak. No to už je hrač, jak prdel nějaká vola. Ty vole, to je chcípak. Běž do vidu, chcípaku. A to ty, myslím, že nečum, jak pitomé, co vogo. Nečum. Tady to je úplně chaos, tady to je úplně chaotické, rychle vezme se. Už to není tak chaotické. To bývalo předtím. To nikdo nedokončil, protože máme šanci.
Zachránil jsem to. Pojď sem. Jump. Krása. Tu někdo postavil most, tak je krásný. Ne, oni to už dokončili. Tam je cíl. Ne, jsem pátý. Ne. Ach, já jsem stále třetí, jako. A ten hráč, to je pro ně nevidnej, ani ten druhý. 5. Co je? 6. Jak je? On to vyhrál. Jsem třetí aspoň, to se počítám. To je krásný, jsem aspoň třetí. GG. To vzal on, že? Super. Jsem třetí, ale aspoň to máte tady v tabulce, že jsem třetí, no. Aspoň, že tak, no tak tohle teda bylo krásný moc, teda. Vám teda řeknu, dámy a pánové. Tak jsme prohráli 3. místo, ale 3. místo také hezké, jako nebudu si stěžovat. Minut. Co to je za server do prčic? No ne, co to je? Co to je, sakra? Co to je, sakra? Pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte zanechat like a odbrzit. No a zatím čau!